Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Proč má klokan kapsu? V dávných dobách, kdy ještě svět nebyl jako dnes, prodíral se buší starý wombat. Jsem starý, kosti mi praskají. Kdyby mi tak někdo poradil, kde roste šťavnatá zelená tráva? Honem se vrať, ty zlobidlo! Starý wombat viděl, jaké má klokanice potíže s malým. Třeba mu pomůže někdo jiný, možná Emu? Milý Emu, pomohl bys mi? Promiň, ale nemám na to čas. Najdi si trávu sám, ano? Starý wombat nastražil uši a uslyšel syčení. To bude had? Zdravím, mám hrozný hlad. Prosím, ukaž mi, kde roste zelená tráva. Ukážu ti leda tak ostré zuby, jestli mi nepůjdeš z cesty, stará prašivino. Wombat se rozlobil. Starý ano, ale prašivý? To nebylo hezké. Z nedaleké říčky se ozval hlas. Já ti pomůžu, starouši, jen pojď blíž. Oči už starému wombatovi nesloužily, ale čich ano a ucítil krokodýla. Děkuji za nabídku, ale nechci, abys mě sežral. Tak běž pryč, nebo to udělám. Wombat běžel tak rychle, jak mu jen krátké nožičky dovolily. Nikdo mi nechce pomoci. Nemám žádného kamaráda. My budeme tvoji kamarádi. Ukážu ti, kde je tráva. Matka klokanice zavedla wombata k čerstvé trávě. Wombat přičichl a začal žvíkat. Byla to lahůdka. Děkuji, klokanice. Jsi moc milá. Klokanice postavila svého Joeyho na zem a řekla mu, ať se pase s wombatem. Ale Joey mu stačilo, aby se otočila a byl pryč. Ale ne! Kde zase jsi, Joey? Celá vystrašená ho hledala. Konečně se jí ulevilo, když ho uviděla, jak spí pod stromem. Ale dlouho to netrvalo. Blížil se k němu lovec. Blížil se k mláděti a k wombatovi. I když se bála, věděla, že je musí zachránit. Vyskočila a s žuchnutím šlápla na větvičku. Když ji bude lovec honit, wombat a Joey budou mít čas se schovat. Vyšlo jí to, lovec ji začal pronásledovat. Rychle kličkovala mezi stromy, ale lovec byl chytrý a nedal se setřást. Brzy doskákala k jeskyni. Vklouzla do ní, přitiskla se zády ke stěně a čekala. Najde ji lovec? Naštěstí ji přešel. Klokanice čekala. A ještě chvilku. Když si byla jistá, že je v bezpečí, vyskočila ven. Vrátila se k místu, kde rostla tráva. Joey! Wombate! Starý wombat a Joey se vynořili z křoví, kde se skrývali. Klokanice objala mládě. Děkuji, že jsi schoval Joeyho, wombate. Ty mi neděkuj, klokanice, to já děkuji tobě. A wombat odhalil, kým skutečně je. Nebyl to wombat, byl to duch Bajamí. Po celém světě jsem hledal nejlaskavější zvíře, jen ty jsi mi pomohla. Řekni, jakou chceš odměnu. Klokanice žádnou odměnu nechtěla, ale Bajamí řekl, že si něco zaslouží. Všiml si, jak je pro ně nesnadné nosit Joeyho. A taky Bajamí obdařil kapsou. V té kapse bude mládě v bezpečí. Klokanice usadila mládě do kapsy. Hezky se do ní zachumlalo. Mohla skákat a Joey koukal ven. Děkuji ti, Bajamí, to je skvělé. Pak se zastavila a smutně na něj pohlédla. Je mi moc líto, ale nemohu to přijmout. A proč ne? Klokanice mu vysvětlila, že jí mrzí, že ostatní matky klokanice nebudou mít takové štěstí. A co příbuzní a přátelé koaly? Bajamí se usmál a řekl jí, ať se nebojí. O rodinu i o přátele se postará. A tak dal Bajamí kapsy všem matkám z řádu vačnatců a klokanice byla spokojená. A proto mají od toho dne klokaní kapsu. Vyrobila Česká televize v roce 2016.